Takže vás vítám u Trackmania Turbo, kde jsem najednou teďka si zahrál čirou náhodou trať. Divnou teda, protože projíždím vodou, projíždím různýma těma pastěma, jsou tam skokánky a já jsem získal bronzovou medaili a chtěl bych ji aspoň zkusit pokořit. Tak, můžu to zkusit. Tady teďka máme čas, jsme měli 21:27 minut skoro. A máme bronz. Takže jdeme zkusit šílenství. Hon nejlépe za zlatou medaili, ale tu si tolik za cíl nedávám. Budu mít možná víc pokusů. Tak mi držte palce. Good news. Tak tohle stojí skoro za to si to uložit, protože s tím možná dneska půjdeme domů. Challenge silver. Ale já nechci, aby se mi tady to zobrazilo. Dobře no, tak teďka hrozí, že se tam uvidíme. Teďka můžete jenom zhlídnout, jak jsem jel na nic, jak jsem dostával smyky a... No, dokonce za sebe, no za mnou teda nikdo nebyl, protože oni měli ještě asi hodně času, aby mě dojeli okolo zpátky. To auto je krásný, máme ho už od začátku, no. Řidiče vidíme, jak je bojácnej, alias já. No. Jdeme to zkusit. Tak to jdeme zkusit. No, takže do svýmu druhýmu já už jsme ujeli. No a piruleta, no super, super teda. Tak to jsme nezačali zrovna nejlíp, no. To jsem nalít nějak nešikovně přímo do toho. Ah, to prčic. Be careful, no. Tak teďka asi... Tak to nic moc, tak znova. Já vím, nezačal jsem zrovna nejlíp. Ale tak co? Ej. Teďka jsme aspoň skočili dobře. Tohle bychom měli vzít vnějškem, si myslím. No ej, no. Tak super, super, teďka letím tam, kde jsou stromy, no. A, tak teďka ještě jdu opačným směrem. Tak, pokus číslo jedna znova, jinak máme celkem tři kola. Takže pokud tohle to zvládnu, to je jedno kolo, tak ze třetiny úspěch. No. Sakra. Ne, nechci ukládat. To byl jenom překlik, takovej to. Doufám, že mám aspoň daný čerstvý pneumatiky. Já nepotřebuju vidět ale sebe. Mě to znervozňuje. Proč tahle zatáčka je vždycky nejhorší? Promiňte, že mi to trošku nejde, ale já už jsem z toho trošku na nervy. Rozsvěcej se tu a zasínej světla, jako když startujeme Formule 1. Aspoň, že ten signál to tady ukazuje. Prčic. To vidím, že dokonce nemáme asi co dělat. A to je teprve půl pátý odpoledne. To je skvělý. Ty kráso. No, tak teďka přeskočit by se nám povedlo. Radši se nebudeme moc nikam hnát, protože by se nám to mohlo zase šeredně vymstít. No, tak vzhledem k tomu, že se mám před sebou. Tak, někde jsem měl ale udělat tu chybu. No, tak takovýhle skoky si myslím, že nejsou zrovna žádoucí. No jeď. Jo, teďka mi předjela stříbrná medaile, no tak to je super, to jsem zrovna nepotřeboval vědět, jak jsem na tom teda. Jeď, dej ho. Škoda, že tu nefungují styly předjížděcích manévrů teda. Tak, super. Tak oběd se nám ho zatím povedlo. Wow. No, tak teďka zase letím špatným směrem, tak to je super. To znamená, že by mě měl každou chvilku tady předjet. To zrovna moc nemusím. Hlavně to chce včas brzdit, no. Tady by mě zajímalo, jak jsem mu... Super, takže já jsem jí zvládnul. 1:22, takže 4 sekundy zlepšení.
Tak ještě že tak, ale příště to může být lepší. Takže nyní, děkuji za pozornost a moc se těším příště. Ahoj, ahoj.